Ahoj, dneska se podíváme na overdrive pedál od firmy Weihuge. Je to model Red Llama Overdrive Mark II. Je to v podstatě reissue velmi úspěšného pedálu firmy Weihuge, který byl původně uvedený na trh v roce 1999. Je to prostě naprosto striktní zopakování stejného vzorce, nejsou tam žádný jiný moderní vychytávky, je to prostě ten stejný obvod, akorát se vyrábí znovu. Umožňuje rozpětí zkreslení od takového jemného crunche až po velmi šťavnatý overdrive s takovým vintage boutique nádechem, dobře reaguje na dynamiku hry a ať už ho propojíte s čistým kanálem nebo zkresleným, tak poskytne velmi silný výstupní signál, který přebudí ten zesilovač na potřebnou úroveň, kterou si můžete nastavit pomocí ovladačů drive a volume, čili úroveň zkreslení a výstupní hlasitost.